So thank you very much for coming together to discuss the topic of Prajalpa. Děkuji, že jsme se tady všichni sešli, abychom diskutovali téma Prajalpy. Is your mic on? Jestli na tom Can somebody switch it on maybe? Yes, so the whole title is Prajalpa, it will destroy this movement. Takže to téma je Prajalpa, ona zničí naše hnutí. Actually, this is a statement by Prabhupada. Tohle je výrok Šrily Prabhupády. And the way I understand it is that it is not a prediction. A způsob, jakým já to chápu, je, že to není taková předpověď. That yes, this will happen. Že se to stane. No, not like that. Ne takhle. But it is more like a warning. A je to spíše jako varování. If we cannot give up this bad habit of talking Prajalpa, then this may very well destroy this movement. Pokud nebudeme schopni se zbavit tady toho špatného zvyku Prajalpy, tak to se může stát, že to může zničit tohle. Yes. Actually, this year in Mayapur we had the ILS again, the ISKCON Leadership Sangha. Tenhle rok v Mayapuru, tak jsme měli ILS meeting, to je ISKCON Leadership Sangha, takže ISKCONská sangha lídrů. Any of you has been to the ILS? Někdo z vás byl na ILS? It's every 2 years. Je to každý 2 roky. And there's for 5 or 6 days so many leading personalities coming together, and there's all these different presentations parallel in all different venues. You know, it's a whole mela of presentations. Trvá to asi 5 nebo 6 dní a všichni ti lídři různých projektů tam přijdou a mají svoje prezentace, je to taková velká událost. And it's not that only temple presidents can go or something. A není to jenom, že by tam mohli jít jen temple prezidenti. But actually anybody can attend. Každý se může zúčastnit. But yeah, it's all in English, of course. So if you don't speak English, you have to bring your private translator along. Pokud nemluvíte anglicky, tak si musíte vzít překladatel. Anyway, this year I was giving this presentation there. A tenhle rok tak tuhle prezentaci jsem tam dělala. Yeah, it was quite well attended. People were curious to hear about the destructive effect of Prajalpa. Bylo tam hodně lidí, přišlo, protože lidé se zajímali o to, jaký jsou destruktivní vlivy té Prajalpy. Yes, because it's very clear that the real attacks and threats don't come from outside of ISKCON. Protože je nám velmi jasné, že všechny ty hlavní jako útoky a nějaké problémy tak oni nepřicházejí z vnějšku ISKCONu, But from within. ale z vnitřku. The attacks from outside, they usually have a uniting effect. Ty útoky zvenku, tak oni většinou mají vlastně ten efekt, že se oddaní spíše jako semknou. Yes, because the devotees unite in preaching against the attacks. Protože oni se takhle semknou v kázání proti těm útokům. But the real destructive effects come from within ISKCON. Ale ten opravdový destruktivní efekt, tak ten přichází zevnitř ISKCONu. They are very destructive. A to je velmi destruktivní. Disuniting. A lidi to úplně jako rozpojuje. And usually they are always based on Prajalpa. A většinou je to založené na Prajalpě. Yes. So, some little Shastric references. We have Nectar of Instruction, verse 2. Takže máme nektar pokynu, druhý verš. Acharya Sasha, Prajalpa Niyamagaha. There we hear it. It's one of the main things which destroys bhakti. Takže slyšíme, že Prajalpa je jedna z hlavních věcí, která ničí bhakti. Our devotional service is spoiled when we become too entangled in talking unnecessarily about mundane subject matters. Naše oddaná služba je zničená, když jsme příliš zaměstnaní mluvit
jakoby o nějakých obyčejných věcech příliš. It says in the translation unnecessarily. V tom překladu je řečeno, když to děláme, že to není zapotřebí. So that means, that indicates there may be some reasons why we have to talk about certain things. Takže to indikuje to, že může se stát, že budou nějaký jako situace, může být nějaký důvod, kdy můžeme mluvit nějaké určité věci. But our problem is that we always think it's necessary. Ale náš problém je, že my si myslíme, že je to neustále zapotřebí. Even if it is completely unnecessary. I když je to úplně jako nemá to důvod. So and then nectar instruction verse number 1. Vachovegaman sukodavegam. Takže nektar pokynul verš 1. So that also makes the point that we have to learn to control the urge to speak. Tak tam je řečen tady ten bod, že musíme kontrolovat tu potřebu jazyka mluvit. Yes. The urge to speak minds the man's action of anger. Takže musíme kontrolovat potřebu toho jazyka mluvit a mysl jakoby ty potřeby té mysli, kdy ona jakoby nás zaměstnává ta mysl. So and then tongue, belly, genitals are in one line. V jedné linii je mysl a jazyk a genitálie. And it all starts with the tongue. Všechno začíná jazykem. If the tongue is controlled, then belly, genitals also can be controlled. A v linii je jazyk, břicho a genitálie. A když ten jazyk je kontrolován, tak i to břicho a ty genitálie jsou pod kontrolou. If tongue is out of control, then also belly and genitals are easily out of control too. Ale když jazyk není pod kontrolou, tak jednoduše i to břicho a ty genitálie taky nejsou pod kontrolou. So and of course tongue has two functions, to eat and to talk. Takže jazyk má dvě funkce, mluvit a jíst. And in both functions we tend to overdo it. A obě ty funkce, tak my docela vlastně tíhneme k tomu to přehánět. Yes, the tendency to overeat is always there, not only on feasts. Tendence přejídat se tak je tady pořád jenom na feastech. And it's interesting, you know, that I heard that only 20 minutes after eating you actually feel how full you are. A je zajímavé, že až po 20 minutách po jídle, tak ve skutečnosti cítíte, jak moc plní jste. So it's almost like Krishna's trick to make it a little more challenging. Je to skoro jako takový Krišnův trik, aby to bylo ještě trošku složitější. Yes, it makes it more challenging to control the tongue because you can feel only 20 minutes later how full you actually are. Je to jako ještě větší výzva kontrolovat ten jazyk, protože až po 20 minutách zjistíte, jak plní dopravdy jste. So that's why in the beginning we think, oh yeah, I can eat more, and then 20 minutes later, oh my God, I ate too much. Že začátku, jo, můžu ještě jíst víc a po 20 minutách, já jsem zase přišla. So Krishna could have made it that we notice immediately, but no, he didn't like that, and only after 20 minutes. Když nás tak mohl udělat, že to cítíme rovnou, ale on to udělal, tak cítíme až po 20 minutách. So, and when we overeat, anybody who knows a little bit about Ayurveda knows that undigested food creates toxins in the body. Takže když se přejídáme, tak každý, kdo trošku zná Ayurvedu, tak ví, že nestrávené jídlo tak vytváří toxiny v těle. Yes, even though the food itself may be very healthy and wholesome, but if it is too much, it creates toxins. To jídlo může být dokonce i obzvláště zdravé, ale když ho jíme hodně, tak oni vytváří toxiny. And that's why it is good to sometimes fast, just to detoxify the body a little bit. Proto je dobrý někdy mít půst, abychom detoxikovali tělo. So a similar thing happens on the level of the subtle body also. A podobná věc se stává i na úrovni jemnohmotného těla. When we talk too much Prajalpa,
it creates toxins in the subtle body. Když mluvíme příliš mnoho prajalpy, tak to vytváří toxiny v tom jemnohmotném těle. Yes, and this can also lead to disease on the subtle body. Basically, it disturbs the mind and so on. A to může vést jednoduše k takové nemoci na tom jemnohmotném těle. Může být vlastně ta mysl velmi rozrušená. Also, it is said that the holy name carries an echo called dvání. A je řečeno, že svaté jméno ono nese to echo, kterému se říká vání. And this echo is still working on our heart even after chanting. A tady to echo, ta ozvěna, tak ona pořád ještě pracuje na tom našem srdci i po tom zpívání. Yes, we may have that experience after a very nice kirtan from an elevated person. We have this nice warm feeling in the heart. Yeah? Můžeme mít tu zkušenost, že po nějakém krásném kirtanu od nějaké velmi vznešené osoby, tak my pořád můžeme mít i po kirtanu pořád takový povznášející pocit na srdci. And we may feel like just going for a little walk and chanting extra rounds or something. A můžeme mít takový pocit, já půjdu ven a ještě si odspívám nějaký extra kola. So, and the quickest way to destroy this echo is by prajalpa, exactly. A nejrychlejší způsob, jak jim zničit tady tuhle ozvěnu svatého jména, tak je prajalpou. So prajalpa switches on the mundane mind and that destroys this echo. Ta prajalpa, ona okamžitě přepne tu mysl na ty světské věci a zničí tu ozvěnu. Yes, so that's why it's also sometimes good to make a conscious effort not to talk so much. Yeah. Tak proto je dobrý jako dělat to vědomé úsilí nemluvit příliš. Yes. Also, it's interesting. Sometimes people say, "Oh, how can you always be with people? This is so exhausting." Je zajímavé, někteří lidé mi říkají, jak můžeš být pořád s lidma, to je tak vyčerpávající. But it's only exhausting if you talk prajalpa. Ale je to vyčerpávající jenom, když mluvíš prajalpu. The prajalpa is draining you. Ta prajalpa tě vysává. It takes all your energy. Bere všechnu tvoji energii. And afterwards you feel all empty and exhausted. A potom se cítíš prázdný a vyčerpan. But you can be 24 hours a day with people if you talk Krishna Katha. No problem. Ale můžeš být 24 hodin denně s lidma, když mluvíte Krishna Katha, to není problém. So it's not, that it's so exhausting to be with people, but it's exhausting to talk and hear all this nonsense talk. That's exhausting. That drains your energy. Není vyčerpávající být s lidmi, ale je vyčerpávající poslouchat všechnu tu prajalpu, to vám bere energie a vysává vás to. That's one reason why I'm often quite happy when I'm in countries where I don't speak the local language. Proto to je jeden z důvodů, když jsem taková šťastná, když jsem v zemi, kde mluví tím svým místním jazykem. It protects me from talking and hearing prajalpa. To mě ochraňuje od toho mluvení a naslouchání prajalpě. Yes, it's very good. Sorry, I don't understand. And sometimes I'm wondering, what the hell are people all talking about? Někdy si říkám, o čem ty lidi pořád mluví. And it doesn't sound like it's something about Krishna or a service, Nesmí to, kdyby to bylo něco o Krishnovi nebo o službě. Or especially in public transport, when you travel in the plane or train, people talk. My God, what is there to talk about, Hlavně dopravní prostředky, když třeba člověk cestuje letadlem nebo vlakem, tak lidi pořád mluví. Yeah, so it's sometimes good if you don't speak the local language. Lepší, když někde nemluví člověk místním jazykem. So I'm sure we have all heard so much about the danger of talking prajalpa. We actually all know it, right? Já jsem si jistá, že my všichni tohle to známe, už jsme to slyšeli, jak je to nebezpečné mluvit prajalpu. And yet we don't realize how much of our daily talk falls into that category.
A pořád si ještě neuvědomujeme, kolik z našeho každodenního mluvení spadá do téhle kategorie. So just like yesterday morning's topic of envy, well, that's why I like to talk about Prajalpa also, just to become more mindful, more conscious of it. Stejně tak jako o tom včerejším tématu té závisti, tak já ráda mluvím i o té Prajalpě, proto abychom si uvědomili, jak je to běžné. Yes, hearing about these topics is always the first step. Takže naslouchat o těchto tématech, tak to je vždycky první. Yes, then we become more mindful and conscious of it. A potom si toho jsme více vědomí a myslíme na to. And actually, Srila Prabhupada, he emphasized so much the detrimental effect of Prajalpa. V skutečnosti Srila Prabhupada on takhle hodně zdůrazňoval tady ten efekt té Prajalpy. Yes, in Kurma Prabhu's book, The Great Transcendental Adventure, V knížce Kurmy Prabhu a velké transcendentální dobrodružství. yes, this describes Prabhupada in Australia and New Zealand. A tak tam popisuje Prabhupádu, když byl v Austrálii a Novém Zélandu. So you may know Kurma Prabhu from his cookbooks, Vy right? můžete znát Kurmu Prabhu, protože je to kuchař, který napsal hodně kuchaře. Well, he also wrote this nice book about Prabhupada in Australia and New Zealand. Tak on taky napsal tuhle hezkou knížku o Prabhupádovi v Austrálii a Novém Zélandu. And to read it is just as tasty as his cooking. A číst to tak je stejně tak lahodné jako jeho vaření. Actually, I know Kurma Prabhu personally, you know. Já znám Kurmu Prabhu osobně. When I joined in Australia, he was the head cook in Melbourne. Když já jsem se připojila ke hnutí v Austrálii, tak on byl hlavním kuchařem v Melbourne. And I was cutting up the vegetables for the Sunday program when he was cooking. A já jsem krájela zeleninu pro nedělní program, když on vařil. Yeah. So in any case, there is this nice story where Upananda, he was famous for talking Prajalpa. Je tady takový jako známý příběh, kdy Upananda, ten byl známý, že mluvil Prajalpu. So he was cooking lunch for Prabhupada. Tak on vařil oběd pro Prabhupada. And Prabhupada was in the next room, next to the kitchen. A Prabhupada byl vedle v pokoji, vedle kuchyně. And some devotees came back from India. A někteří od ní přijeli zpátky z Indie. So and of course in those days we didn't have social media, internet. V těch dnech jsme neměli sociální média, internet. So all the news were given personally. Tak všechny ty zprávy byly předávány osobně. So somebody came back from India and have you heard this happened, that happened, and there was all this talking going on in the kitchen while Upananda was cooking. Takže oni přijeli z Indie a tak se hnedka dozvídali, jako tohle se stalo, tamhle to se stalo, to se takhle probíralo v té kuchyni, když Upananda vařil. So Prabhupada heard it. A Prabhupada to slyšel. And he was very angry, calling Upananda in his room. Hrozně se naštval a zavolal Upananda do svého pokoje. So and he asked, Prabhupada asked him, so what are you doing? Are you talking Prajalpa? A Prabhupada se ho zeptal, tak co teďka děláš? Ty mluvíš Prajalpu? And then Upananda was saying, is talking about devotees Prajalpa, Srila Prabhupada? A Upananda řekl, Prabhupada, je mluvení o oddaných Prajalpa? And Prabhupada said, yes. A Prabhupada řekl, ano. This devotee, that devotee, life is short, don't waste your time talking about other devotees. Tenhle oddaný, tamhle ten oddaný, život je krátký, ne, plýtvej svým časem mluvení o oddaných. Yes, and he gave him a whole lecture that devotees should talk about Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita. A on mu dal celou lekci, jako daní měli mluvit o Srimad Bhagavatamu a Bhagavad Gita. Or about service to Krishna. O službě Krišnovi. But not just this devotee, that devotee, what he did, what she did. Ale nejenom tamhle ten oddaný, tenhle oddaný, co on udělal. And then there was a similar situation also with Upananda. A byla podobná situace taky s Upanandou. And again Prabhupada called him into his room and heavily chastised him. A znova ho Prabhupada zavolal do svého pokoje a hodně těžce ho pokáral. And that's when Prabhupada said, Prajalpa, it will destroy this movement. It's from that book from Kurma Prabhu. A v tu chvíli právě Prabhupada mu řekl, že Prajalpa ta zničí naše hnutí, to je z té knížky od Kurma Prabhu. Yes. And I mean, definitely, you know, now
internet, social media magnifies the tendency for Prajalpa, like anything. Jednoznačně v dnešní době tak internet a média, tak ona velmi jako znásobují tu Prajalpu. Yes, I live without a mobile phone. Já třeba žiju bez mobilního telefonu. I travel the whole world without a phone. Já cestuji po celém světě bez telefonu. Of course I have a laptop, but this is in my room. I don't carry that with me, you know, all the time. Já mám jako notebook a ten ale zůstává v mém pokoji a ho nenosím s sebou. Yeah, so all this social media, WhatsApp, Facebook, this is really also leading to so much Prajalpa. A všechny tyhle sociální média, Facebook, WhatsApp, tak to všechno vede k Prajalpě. So I'm not on these social media, so this also protects me from all this nonsense. Já nejsem na sociálních médiích, takže tady tohle to mě taky ochraňuje od všech těch nesmyslů. I'm usually the last person who hears all different news there. Yeah. Já jsem většinou úplně poslední osoba, která slyší všechny ty zprávy novinky. Yes, because sometimes people tell me and I say, where do you know this from? Oh, it's on Facebook. You know? Někdy mi lidi říkají nějaké různé věci a já říkám, odkud to všechno ví. No to je na Facebooku. So those things I need to know, sooner or later they will reach me, you know. Takže věci, které já potřebuji vědět, tak dříve nebo později, tak ke mně přijdou. So in this regard, there's also another little humorous episode with Prabhupada. Je tady ještě v této souvislosti další taková humorná epizoda s Prabhupádou. That's when the telex machine came out. To když vznikl telex přístroj. So telex is the previous technology to fax. Takže telex je ještě předtím, než vznikl fax. So telex was, I think, the first technology where you instantly could get the message on the other side of the world. Takže telex byla první technologie, kde si mohl okamžitě dostat nějakou zprávu na další stranu světa. Prabhupada used to communicate by sending telegrams. And that's not our social media telegram, but another telegram. Prabhupada byl zvyklý komunikovat tak, že posílal telegramy a to není tady tohle sociální médium, který známe teďka, ale opravdový starý telegram. You remember the old-fashioned telegram? Where you have to pay for every syllable. You know, it's quite expensive. You say things in very short words. You know. Museli jste platit za každou slaviku, bylo to docela drahý, tak se museli to všechno hodně zkrátit. Yes, so that's how Prabhupada communicated. Takže takhle komunikoval Prabhupada. Letters and telegram and sometimes phone calls. You know. Dopisy a telegramy a někdy telefon. So anyway, telex machine came out. Tak potom přišel telex přístroj. So and Prabhupada was in America and one temple had a telex machine. A Prabhupada byl v Americe a jeden chrám měl ten přístroj telex. And very excitedly they were showing Prabhupada how it works. A velmi nadšeně to ukazovali Prabhupadovi, jak to funguje. And Prabhupada always liked to check out the latest technology, you know, because after all it can be all used in Krishna service. A Prabhupada měl rád takhle jako kontrolovat tu nejnovější technologii, protože nakonec to může být velmi dobře použito v Krišnově službě. So and the devotees were saying, just see Prabhupada, immediately the message comes out on the other side of the world. A oni mu řekli, podívej Prabhupada, okamžitě ta zpráva může se dostat na opačný konec světa. So and then somebody suggested, maybe every temple should have a telex machine and then we can communicate all over the world. A někdo navrhnul, tak každý templ by možná mohl mít tady ten telex přístroj a potom my můžeme takhle komunikovat po celém světě. So what do you think what Prabhupada said? No. No, exactly. He said, if every temple has a telex machine, you will talk Prajalpa all over the world. That was his answer. On řekl, když bude mít každý chrám telex přístroj, tak vy budete mluvit Prajalpu přes celý svět. Yes. So sometimes I'm wondering what Prabhupada would say about WhatsApp and Facebook and all this, you know. Tak si říkám, co by Prabhupada si řekl o WhatsAppu a Facebooku. Also there's another story, I think it was in Juhu, when Prabhupada moved into his new quarters.
Je ten další příběh, myslím, že to bylo v Džuhu, když se Šrila Prabhupada přestěhoval do své nové, jakoby tam, kde bydlel, ty části. And they put a phone line into his room. A oni do jeho pokoje dali telefon. That Prabhupada had his personal phone. Měl svůj osobní telefon. It was the first time Prabhupada had his personal phone. Byl to poprvé, jsem měl svůj osobní telefon. So, first night, in the middle of the night, the phone rings. A první noc, tak uprostřed té noci, tak ten telefon začal zvonit. And Prabhupada answers, and somebody was there. Oh, Hare Krishna Swamiji, I just wanted to hear how you are. A Prabhupada zvedl ten telefon a na druhý si někdo říkal, Hare Krishna Swamiji, já jsem jenom chtěl zeptat, jak se máš. So somebody from America rang, not considering the time difference. A někdo z Ameriky totiž volal a vůbec mu nedošlo, že je tam jiný pásmo. Prabhupada was annoyed. Tak Prabhupada by se to vůbec nelíbilo. Next morning he ordered, take the phone line out of my room. No need. A další ráno tak nařídil, ukáže ten telefon svému pokoji, už to nepotřebuji. So I don't think Prabhupada would walk around with a mobile phone, Nemyslím si, že by Šrila Prabhupada takhle chodil s mobilním telefonem. Even though, of course, we know that all these things do have some little benefit also. I když víme, že tyhle věci mají i nějakou výhodu. But actually the negative side is outweighing the positive side. A ve skutečnosti ta negativní stránka věci, ona hodně převažuje na tu pozitivní. So much as a little introduction. Tak tohle byl takový úvod. So in Bhaktivinoda Thakur's book Bhakti-loka, there is a whole chapter on the 6 faults that destroy bhakti. Takže v Bhaktivinoda Thakurově knize Bhakti-loka, tam je celá kapitola 6 věcí, která úplně ničí bhakti. So and there's one chapter about Prajalpa. Je tam jedna celá kapitola o Prajalpě. And Bhaktivinoda Thakur lists several categories, I think 8 or 9 altogether, what all falls under that topic of Prajalpa. Bhaktivinoda Thakur tam zmiňuje 8 nebo 9 kategorií, co všechno spadá pod Prajalpu. Yeah, so I just want to go through them with you and then see what questions we have. My to můžeme takhle projít a potom uvidíme, jaké máme otázky. So Bhaktivinoda Thakur starts the whole discussion by saying that today people in general are more and more godless. Takže Bhaktivinoda Thakur on začíná celý to tím, že říká, že v dnešní době lidi více a více jsou bezbožní. Yes, I mean, and that is over 100 years ago. A to je před 100 lety. So what to speak of now? Tak co mluvit o dnešku? Yes. So, and if people are more and more godless or less God conscious, it means their talk is also godless. Takže pokud lidi jsou víc a víc bezbožní nebo mají vědomí víc a víc od Boha odklonění, tak proto i samozřejmě všechny ty řeči jsou více jako bezbožné. And any godless talk is Prajalpa. A každá řeč, která je bezbožná, tak je to Prajalpa. And we will discover how most kinds of Prajalpa have their roots in envy. A můžeme teďka se podívat na to, jak většina té kategorii těch Prajalp tak má svoje kořeny v závisti. Yes, so that's why it was good that yesterday we had the discussion on envy and today we hear further manifestations, how it manifests in Prajalpa. Takže je dobrý, že včera jsme měli tu lekci o závisti a teďka můžeme vidět, jak se to manifestuje. So Prajalpa is contaminating because of 2 reasons. A Prajalpa ona nás kontaminuje kvůli 2 důvodům. First of all, because of the contents. Za prvé kvůli tomu obsahu. But then also because it comes from envy. A taky proto, že to pochází ze závisti. And actually consciousness travels on sound vibration coming from our mouth. A ve skutečnosti vědomí ono cestuje na vlastně zvukové vibraci, která pochází z naší mysli. Yes, so if our talk comes from envy, then this envious
consciousness travels on the sound vibration and contaminates everybody's hearts. Takže pokud naše řeč vychází ze závisti, tak ono to takhle vlastně kontaminuje celé to okolí tím, že to takhle přichází jakoby v té řeči. So of course this is rather subtle, but it is factual. Je to takové samozřejmě hmotné, ale je to fakt. Yes, if somebody gets into your ear with some envious talk, this contaminates the heart. Pokud někdo takhle naslouchá nějakou závistivou řeč, tak mu to kontaminuje srdce. Even though the actual contents may not even be so heavy or bad, you know, but the enviousness that contaminates. I když by ten samotný jako obsah nebyl nějak špatný, tak stejně, když to pochází ze závisti, tak to kontaminuje srdce. Even sometimes we can make some flattering words, you know, we can say something positive, but if it is with some envious motive, even that is contaminating. Někdy můžeme třeba říct nějaké věci i nějak jako pozitivně, nebo se snažíme někomu lichotit, ale pokud je tam ten motiv, který vychází ze závisti, tak je to kontaminující. Yeah, so it's not just the mere words that are contaminating, but the consciousness by which we say it. Takže není to jenom ten obsah, který říkáme, který kontaminuje, ale i to vědomí, kterým to říkáme. So the first category Bhaktivinoda Thakur is giving is useless talk. Takže první kategorie, kterou dává Bhaktivinoda Thakur, je nepotřebná řeč. And he puts in that category like some novels, some stories, you know. Takže do téhle kategorie dává mundane novels. Různý jakoby napsaný romány nebo nějaké příběhy. And he also puts in that category the newspaper. Taky tam dává noviny. Of course today nobody reads newspapers anymore. Samozřejmě dneska už nikdo noviny nečte. Because it's all on internet. Protože to všechno na internetu. No need for the paper. Není potřeba papír. Yes. So the world news. Takže tyhle ty světové zprávy. So this is an interesting point. Why the world news are contaminating. Že je to zajímavá věc, proč ty zprávy ze světa tak proč jsou kontaminující. And there's also a nice little episode with Prabhupada which illustrates that. A je taky takový příběh s Prabhupádou, který to ilustruje. So Prabhupada is on the plane with some devotees, some disciples. Takže Prabhupád letí v letadle s nějakými žáky. And in those days they were distributing newspapers and magazines on the plane. A v té době tak oni takhle rozdávali noviny a magazíny v tom letadle. No, they don't even do that anymore. Teďka už to nedělají. So, and they were distributing the Time magazine. A oni rozdávali magazín, který se jmenuje Time. Which is known to be a very critical and good magazine. Který je známý, že je velmi dobrý a kritický magazín. So the devotees were eagerly reading this. Tak oni se vzali a takhle lichtivě to četli. And then Prabhupada said, let me have a look at it. A Prabhupada řekl, nechte mě se podívat. And he looked at the pages, went through quickly through the magazine. Prolistoval takhle rychle ten magazín. So then he gave it back to the devotees and said, actually devotees should not read this. A potom to dal zpátky Hodaným a řekl, ve skutečnosti Hodaní by to neměli číst. And then Prabhupada was making this profound statement. A potom Prabhupada řekl tady ten velmi známý výrok. He was saying, it makes this world look so real. To dělá ten svět tím, že vypadá velmi reálný. Yes. Right? You understand? It makes this world look so real. Chápete to, že to vlastně dělá ten svět, že se tváří jako velmi reálný. In other words, the more we get absorbed in the world news, jinými slovy, tím víc, čím se pohroužíme do tady toho zájmu o všechny ty světové zprávy, the more we think this is actual reality. tak tím více my si myslíme, že tohle je ta skutečná realita. But no, Prabhupada calls it the nonsensical stage performance. Ale ne, Prabhupada, on to nazývá takým nesmyslným představením.
Yes, because at the moment of death, the curtain closes. Protože v čase smrti, tak ta opona se uzavře. And who is the president and where is the war? This is all completely unimportant. A kdo je zrovna prezident nebo kde je válka, tak to je zrovna v tu chvíli úplně nevýznamné. Eternal reality is my relationship with Krishna. Věčná realita je můj vztah s Krišnou. So, and we have to strengthen that reality and be firmly established in that reality. A my musíme posílit tuhle realitu a musíme se dobře umístit v téhle realitě. So, but the more we dive and research into the worldly news, the more we take that to be the actual reality. Ale čím víc se takhle pohroušíme a plavíme jako do hloubky v této různé světové realitě, tak tím více si myslíme, že je to ta skutečná realita. So that's the reason why devotees should keep their reading of the news to the bare minimum. Tak to je ten důvod, proč oddaní musí tady tenhle čtení těch zpráv držet na úplným minimum. Whatever they need to do their services, if we are in a leading position, then we do have to know a little bit what's happening in the world. Cokoliv potřebují ke svých službě, když jsme na nějakých vedoucích pozicích, tak musíme trošku vědět, co se děje na světě. Or if we work in some outside job, we also have to have some idea what's happening. Nebo když máme nějakou práci jako mimo venku, tak musíme vědět, co se děje. I remember for many years I was never looking at the news. Já si pamatuju spoustu let, já jsem se nikdy nedívala na zprávy. And sometimes I was on Sankirtan and people were saying, oh, isn't it great that, such and such got elected as president? I had no clue. What? President? Okay. Někdy jsem byla na Sankirtanu a lidi mi říkali, no není to skvělé, že tohle zvolili za prezidenta, já jsem vůbec neměla jako no idea. Žádnou jako představu toho, o čem mluví. Or the football world nebo fotbalový svět. Cup thing there, which country won and this and that. No idea. Která země vyhrála tohleto, vůbec jsem neměla ponětí o tom. Yes, and I only started looking at the news regularly when the disturbances in Ukraine started, A já jsem teprve začala sledovat pravidelně zprávy, když začaly všechny tyhle ty věci kolem Ukrajiny. Yes, so because then people were saying, what, you going to Ukraine, don't you know there's war? Protože potom mi lidi říkali, ty jdeš na Ukrajinu, nevíš, že je tam válka? So then I thought, okay, let me better have a look at the news, Tak já jsem říkala, dobře, tak já jsem koukala čas na ty zprávy. Yes, but I can feel the difference, that it just occupies some space in your head when you read all this stuff, what is happening, Ale já vidím ten rozdíl, že ono to opravdu okupuje jakoby nějaký místo v té hlavě, že když pořád takhle jako přemýšlí nad tím, co se děje. And the same space could much better be occupied with something more Krishna conscious. A stejné místo může okupovat něco, co je více Krishna vědomé. Yes, but that's a sacrifice you have to make as a traveling preacher. You have to know a little bit what's happening in the world. Ale to je ta oběť, kterou musí člověk udělat, když je cestující kazatel, musí aspoň trošku něco vědět o tom světě. Yes, because often there's strikes from the airlines and this and that, so you have to know, Protože často jsou různý stávky leteckých společností a různé věci, takže trošku musíme vědět. But the conclusion is we should keep it to a bare minimum, what we need to know. Ale ten závěr je, musíme to držet na úplný minimum, jenom to, co musíme vědět. And usually the way I do it, I just quickly look at the headlines. You don't even have to open the whole articles. You just, if you look at the headlines, it takes 5 minutes, you know enough. Tak já většinou dělám to, že se dívám na titulky a jenom takhle projedu a trvá to 5 minut a pak už člověk ví všechno. Yes. Nemusí ani otvírat ten článek. So the next category Bhaktivinoda Thakur is giving is arguments. Takže další kategorie, kterou dává Bhaktivinoda Thakur, je hádky. Yes, quarreling, arguing over stupid little things. Nějaké hádání se kvůli nějakým hloupým malým věcem. With arguments we are wasting our mind's
strength. Těmi hádkami, tak my úplně plýtváme silou, jako splýváme tu sílu naší mysli. Yes, our mind has so much strength actually. V skutečnosti naše mysl má velkou sílu. But if we use it just for arguing with somebody, we are wasting it. Ale pokud to používáme pro hádky s někým, tak my to neužíváme, plýtváme Yes. tím. Even philosophical arguments. Dokonce kdyby to byly filozofické hádky. Because arguments of any kind, they come from envy. Protože hádky jakýhokoliv druhu, tak oni pochází ze závisti. Because basically we want to prove that we know better. Protože jednoduše my musíme dokázat, že my to známe lépe. We want to win the argument. Chceme vyhrát ten So hádku. usually it is a false ego battle. Takže je to jenom taková bitva z falešného ega. Yes, and it simply, creates negativity, and bad feelings, aggressions, and. Vytváří to negativitu a špatné pocity a agresi. Yes, it destroys relationships. A ničí to vztahy. So as devotees, we should by all means avoid arguments. Takže my jako oddaní musíme za každou cenu se vyhnout těm argumentům. Yes. Very often this takes place also in married life. Často se to stává v manželském životě. Yes, just stupid arguments over petty little things. They're usually not life and death matters. Hloupé jako hádky kvůli úplně malinkým, hloupým věcem, na kterých ani nezáleží. Yes, and usually it's always false ego battle. Who is right, who is wrong, who knows better. A většinou je to jenom bitva falešných eg. Kdo má pravdu, kdo jako vyhraje. Yes, so in married life, at least one of the two, either husband or wife, should just be smart enough not to take part. Takže v manželském životě alespoň jeden z té dvojice by měl být dost chytrý na to, aby se do toho neúčastnil. So then how long can one continue arguing by oneself? Jak dlouho může člověk se hádat jenom jako sám? Yes. I dare say it's maybe more important for us women to know that we don't answer back. Je to možná pro nás jako ženy důležitý vědět, že my jako neodpovídáme zpátky, takže neargumentujeme. So if the husband is all grumbling about something, let him grumble. Sooner or later he will stop, he will finish. Že pokud ten manžel takhle jako něco tam promlá o něčem, tak nechme ho promlát a on přestane. It's like a thunderstorm, if there is the thunder. You're not gonna shout back there at the thunder. You just go in hiding and you wait until it's finished. Je to jako bouřka a jako hromy, tak vy jako nebojujete s tím, vy se jenom schováte a čekáte, až to přejde. Yes, so a clever wife will do like that. Takže chytrá žena by to takhle How long can he continue grumbling? Jak dlouho může takhle jako pokračovat So s tím? let him get it out of his system, Takže nechte jenom takhle jako říct z toho systému. And sometimes when I say this, I have some men, they say, oh, I do the same with my wife. Někdy, když to řeknu, tak nějaký muž řekne, jo, já dělám to samý s mojí ženou. When she goes on, okay, then he just keeps quiet, let her grumble. Když on jako jede si to svoje, tak on jenom jako tichu a nechá jí mrmlat. And yeah, I mean, to go on by oneself is just not much fun. To, když člověk v tom pokračuje sám, tak to není moc velká legrace. Yes, then you don't have this, person that feeds your next argument, Že nemáte tu druhou stranu, tu osobu, která krmí ty vaše argumenty. You will run out of things to say pretty quickly. Takže vám brzy dojdou slova. Yeah, so we can save our married life if we know these simple tricks. Takže můžeme zachránit náš manželský život jenom těmi jednoduchými triky. Yeah. So the next one is gossip. A další je pomlouvání. Meaning we talk about others without good reason. Bhaktivinoda Thakur says. Že my mluvíme o ostatních bez dobrého důvodu.
And of course we always think we have good reasons. Samozřejmě my si vždycky myslíme, že máme dobrý důvod. But actually the only reason to talk about others and to discuss others' characters Ale v skutečnosti jediný dobrý důvod, kdy můžeme mluvit o ostatních a diskutovat charakter, povahu ostatních, that is if we are in some kind of leading position. je, když my jsme v nějaké pozici lídra. That we are head of that department, Že jsme hlavou nějakého or departmentu. we serve as a counselor to that person, A nebo máme službu jako nějaký poradce té osobě. or we are the temple president. Nebo jsme chrámový prezident. So then we may have to discuss some problems, some, faults of a devotee, Potom můžeme diskutovat nějaký problém, nějaký chyby toho daného. but also not with just anybody, Ale ne s každým. but only with another leader, and the mood is that we want to help that person. In a well-wishing mood we talk. Ale můžeme to diskutovat jenom s nějakým jiným lídrem a v náladě toho, že chceme pomoct té osobě, jsme jeho dobrodějcem. Yes, but if we are not in such a position, then we have no right to talk about other people. Ale když nejsme v téhle pozici, tak nemáme žádný právo mluvit o jiných lidech. Of course, we can glorify other devotees. That kind of talking about others is always welcome. Můžeme samozřejmě objevovat ty ostatní oddané, takovýhle řeči, tak ty jsou velmi vítány. What nice qualities a devotee has, what nice services they did, that is uplifting to the consciousness. Jakou hezkou povahu ten oddaný má, jakou hezkou službu dělá, tak to nám pozvedává vědomí. But to talk about bad things and faults and bad character of devotees, this is complete prajalpa. Ale mluvit o špatných věcech, chybách a špatný povaze toho oddaného, tak to je úplná prajalpa. Yes, and again, it leads us to envy actually. A znova nás vede k závisti. Because we put others down in order to establish our superiority. Protože my dáváme ostatní dolů proto, abychom jako určili tu naši nadřazenost. Yes. So, I mean, I don't know what it is like here, but my experience is that especially when people live close by, Nevím, jak je to tady, ale většinou moje zkušenost je, že když lidi bydlí blízko sebe, then this danger for gossiping increases. tak tady ten nebezpečí těch pomluv, ale je to taky jako, že drby. No. Yes, in rural communities. Tak to je velmi běžné v těch vesnických jako in cities where people are more spread out and living further away, there's not so much opportunity for gossip. Když lidi jako jsou hodně jakoby dál od sebe, tak není tolik příležitostí tady k těm pomluvám. But when you live, like here, close by, on one piece of land almost, then there is more chance for this gossip to take place. Ale když bydlíme takhle blízko u sebe na v podstatě jednom jakoby pozemku velkým, tak je velká příležitost pro všechny. Yes, and very often it goes in circles. She tells her, she tells the next person, and then everybody adds something. Většinou vede takhle jako v kruhu, že jako ona řekne týhle, dále řekne týhle a většinou každá si něco přidá. And then it goes back to the original person. A potom to jde zpátky k té původní osobě. And then she says, what? I didn't say that, or why did you say that? And then it goes again around the whole circle. A potom se to dostane k té původní osobě a ta řekne, cože, já jsem tohle neřekla, já jsem řekla to a potom to jde zase dalším kruhu. You have this happening here? Yes? Or not Stává so se to much? tady? Something, a little bit, yes. Never. Huh? No, of course not. Something little. Oh, well, if it's only something little, you're not doing too bad. But it can really destroy relationships. Ale to může opravdu zničit vztahy. Yes. Because then, you feel, they're talking about me and they said things which are actually not true and, Že ta osoba si myslí, no, oni o mě mluví a oni říkají věci, které jsem ve skutečnosti neřekla. Yes.
So, and interesting, I was trying to understand why it is so difficult these days to keep things confidential. Takže já jsem říkala, proč je takhle jako důležitý v těchto dnech, abychom drželi věci důvěrné. This is a real problem. Protože tohle je velký problém. That somebody reveals their heart to us and we don't keep it confidential. We tell it to somebody else. Protože někdo nám vyjezví své srdce a my to neudržíme důvěrným, ale řekneme to někomu jinému. And I was trying to understand why is this so difficult to keep things confidential. A já jsem si říkala, proč je to tak těžké držet ty věci důvěrnými. And my conclusion is that it is again connected with the false ego. A já si myslím, že je to znova propojené s falešným egem. Because we want to show off. Protože chceme ukázat, that we know something which the others don't know. že my víme něco, co ostatní nevědí. And we say, oh, guess what? What she told me. Oh, you don't know what she told me. A řekneme, no, podívej, co ona řekla, a ty to nevíš, no, ale mě to řekla. And I am the one who tells you. A já jsem ten, kdo ti to řekne. You know, we want to be the great person who gives the big news. Chceme být ta velká osoba, která říká to velkou zprávu. And then we say, but don't tell anybody, it's confidential. Ale pak řekneme, ale nikomu to neříkej, je to důvěrné. So, and then the person does the same thing. Oh, guess what she told me? Oh, she didn't tell you. Oh, well, she told me, I know. A potom ta další osoba řekne, no víš co, ona ti to neřekla, ale no mě to řekla. So I'm gonna be the one who tells you. A já jsem ten, kdo ti to řekne. And again, but keep it confidential, don't tell anyone. Ale když to důvěrné, nikomu to neříkej. So and everybody wants to show off that they are the ones who knows things before another person knows. Takže každý se chce ukázat, že je ten, kdo vidí, kdo zná ty věci dřív než někdo jiný. Yes, it is pretty subtle. Je to takové jednoduché. But when you reflect more and introspect, then you catch yourself. Oh yeah, I just wanted to show off being the one who knows something that the others don't know, you know. Takže je to taky jemnohmotný a když se na to zaměříte, tak to můžete takhle jako pocítit, že jo, to je prostě tak, že jsem chtěl být tím, kdo ví něco víc. Yeah, so this gossiping is very detrimental in a community, you know. Tedy ta drvárna, tak to je velmi jako ničivé v té komunitě. It creates misunderstandings and tension and arguments. To vytváří taky nedorozumění a hádky. Negativity. A takovou jako napětí a negativitu. Better to keep away from it. You know? Lepší je se toho zbavit. So next one is debating. Další je debatování. So debating, we can say, is like a more serious form of arguments. Debatování, tak to je takový více jako vážný způsob jako argumentování. And the mood in a debate is not to understand the absolute truth, but simply to get your point across. A ta nálada v tom debatování tak není to, abychom dosáhli realizace absolutní pravdy, ale jenom abychom jako procvali ten svůj názor. And often we don't even hear the other person, we just want to be heard ourselves. A většinou my ani nenasloucháme ty druhé osoby, my jenom chceme být slyšet. We're not even interested what the other person says. A nezajímá nás, co ta druhá osoba říká. Very often these debates happen over internet. Často ty debaty se staví na internetu. Maybe you have experienced this. Možná jste to zažili. That somebody says something about a situation or maybe about yourself. So many people hear it or read it. Že někdo řekne o nějaké situaci něco nebo o vás a tolik spoustu lidí to vidí, čte to. So then you feel, well, I have to comment, otherwise if I keep quiet, then everybody thinks this is true. Tak pak si myslíte, no já to musím nějak komentovat, protože když bych byl sticha, tak si každý myslí, že to je pravda. So then we make our comment. Takže to komentujeme. And then the other person twists things around, makes a weapon out of it, boom, shoots it back at you. Tak potom další osoba to úplně takhle jako překroutí, udělá z toho zbraň a hodí to po vás.
then again you think, well, what to do? If I'm quiet, everybody thinks this is true, so I have to say something. Potom se zase myslíte, no, co mám dělat. Když budu potichu, tak každý si bude myslet, že je to pravda. And like that it goes on and on and on and on. Tak to pokračuje pořád dál a dál. No end to it. There's no end to it. Nemá to konce. Yes. And you can feel how you get so contaminated. Your mind is agitated, your heart is full of anger and aggression and negativity. A můžete cítit, jak je to kontaminující. Vaše mysl je úplně rozrušená, vaše srdce je úplně plné negativity. You have experienced this situation? Někdy jste se setkali, zažili jste to? We should not take part in this. V tomhle bychom vůbec neměli se zaplitat. Just better pull out. Hare Krishna, all glories to Srila Prabhupada. Je lepší se ho úplně odejít prostě. Hare Krishna, všechna sláva Srilovi Prabhupada, konec. Doesn't matter what other people think and better not to take part. Nezáleží na tom, co si ostatní lidi myslí, nebo další věci. Prostě se tomu úplně vyhnout. Because the other person does not want to understand. Protože ta druhá osoba, ona nechce to pochopit. They just want to win the big debate. Ona chce jenom vyhrát tu debatu. And it is so destructive, this debating. A tohle debatování je velmi destruktivní. That's why Bhaktivinoda Thakur puts it in this category of Prajalpa. Proto to dává Bhaktivinoda Thakur do kategorie Prajalpa. And I mean, I think recently we experienced the detrimental effects of these debates. A já jsem docela nedávno zažila tady tenhle zničující efekt těch debat. I don't know what it was like here, but during pandemic, in many communities there was so much debate over this pandemic. Nevím, jak to bylo tady, ale během pandemie, tak v tolika spoustě komunit, tak bylo spoustu těch debat. Yes, the topic of vaccination. Téma vakcinace. Oh my God. I mean, in some communities this really destroyed the relationships. V některých komunitách to úplně zničilo vztahy. Yes, there was two camps, you know, pro and against. Byly dva tábory, pro vakcinaci a proti. They were fighting like anything. A oni bojovali jak nic. And both sides had the feeling they have to save the world with their view on things. A obě ty strany tak měly ten pocit, že musí zachránit svět tím svým názorem. Yes, and all this conspiracy theories. Všechny tyhle konspirace. My God. I mean, I have visited communities where even 1 year later the relationships were not repaired. Já jsem navštívila komunity, kde kvůli tomu dokonce i 2 roky poté, tak prostě ty vztahy pořád nebyly ještě napraveny. Yes, and then I remembered, Prajalpa, it will destroy this movement. A pak jsem si vzpomněla, Prajalpa, ta zničí naše. Yes, it's really like that. It destroys us from within. A je to tak, ono nás to ničí zevnitř. Similar thing is now happening a little bit with this war, you know. Podobná věc teďka děje kvůli té válce. That the Russian and Ukrainian devotees are often arguing over this. Že ti ruští a ukrajinští oddaníci často hádají. Yes, who is behind the war? And if Putin is right or wrong. Jestli Putin má pravdu nebo ne. My God, no need to discuss these things. To opravdu není zapotřebí diskutovat tyhle věci. Yes, on the absolute platform, at the moment of death, who cares about the war? It has no importance anymore. Na ty konečné úrovni v okamžiku smrti, tak kdo se o tohleto jako zajímá, k čemu je to dobrý? Yes, it's all part of the nonsensical stage performance. Je to prostě všechno část téhletý neskutečný divadelního představení. Which of course doesn't mean that we don't do everything to help the devotees there. Of course we do. Samozřejmě to neznamená, že my neděláme všechno pro to, abychom pomohli těm oddaným. Yes, of course. We do everything to reduce the suffering of devotees. My samozřejmě děláme všechno pro to, co můžeme, abychom zmenšili utrpení těch oddaných. Yes, oh yes, I mean they have raised so much money and saved people, rescued people from all kinds of
crazy situations and Se vybralo hodně peněz a zachránilo se spoustu lidí z různých nebezpečných situací. yes, Narendra Swami has really been day and night involved in this there in Ukraine, you know? Například Niranja Maharaj, tak ten je dnem i nocí tady v tomhle zapojený na Ukrajině. But we don't get involved in discussions what is right and wrong and who is behind it. Is it Israel or America or what? No need. Ale my se nezapojujeme do těchto diskuzí, kdo má pravdu, kdo nemá pravdu, kdo je zatím, jestli Izrael nebo Amerika. Ne, tohle není to. We cannot really understand what's going on there. My to stejně nedokážeme opravdu pochopit, co se děje. On what difference does it make what we think? A jaký rozdíl dělá to, co my si myslíme? It's out of our circle of influence. A je to úplně mimo náš vlastně prostor toho, co můžeme ovlivnit. Yes, we can't do anything about My it. s tím nemůžeme nic udělat. No matter what we think. Nezáleží na tom, co si myslíme. Yes, so better not to even get into this discussion. Takže je lepší vůbec se nezapojovat do těchto diskuzí. Actually, some months ago I was visiting Moldova. Nějakých pár měsíců, před pár měsíci, tak já jsem navštívila Moldávii. Yeah, Krišnův is the capital. Krišnův je It's neighboring country to Ukraine, very close. There's a border with Ukraine. Oni mají, Moldávie má hranici s Ukrajinou. So there we were also talking about this Prajalpa. A my jsme mluvili tady o téhle Prajalpě. Because it's a little closer to the war, I spent more time talking about that no need to talk about the war. It's Prajalpa. A protože oni mají tak blízko k té válce, tak jsem dala tomu více času, že jsem jim vysvětlovala, že není potřeba mluvit o tom. So as soon as the class was finished, some bhakta came up to me and said, Mataji, and what are you thinking about the war? A hned, když skončila ta lekce, tak mě přišel se zeptat jeden bhakta, Mataji, co ty si myslíš o té válce? I said, we just talked about it. No need to discuss. It doesn't matter what I think. I don't think anything. I don't know what's going on there, and I don't want to know. You know? Já jsem řekla pravdu, jako teďka jsme o tom zrovna mluvili. Opravdu není zapotřebí o tom mluvit. Nezáleží na tom, co já si myslím. Já si nemyslím o tom nic. Yeah, but people are so hooked on these topics. They just can't stop it. A lidi jsou na tom tak úplně zaháčkovaní na tomhle tématu, že oni prostě nedokážou přestat. Yes, and definitely as preachers, we should not make comments on these things. Hlavně my jako kazatelé, tak bychom neměli komentovat tyhle věci. Yes. This creates a lot of hurt feelings if a preacher takes sides there and makes comments, you know. Protože to může velmi zranit, dělat takový zraňující pocit, když ty kazatelé vlastně se postaví na nějakou stranu. Yes, so all these kind of debates is Prajalpa. Že všechny tyhle typy debat, tak to je Prajalpa. Destructive. Je to destruktivní. No need. Není to zapotřebí. Better let's just all stick to our circle of influence. Yeah? Je lepší, když zůstaneme v tom svém kruhu, ve kterým máme nějaký Yes, where we can actually improve something. kde můžeme opravdu něco zlepšit. And what is happening there above our heads, it's out of our understanding. To, co se děje někde nad našimi hlavami, tak to je mimo naše pochopení. So next one is fault finding. Další je, když hledáme chyby. We were talking about that yesterday morning in our discussion of envy. Mluvili jsme o tom i včera ráno, když jsme měli diskuzi o závisti. That envy manifests especially towards seniors, that we find faults to reduce their importance. Že závist se manifestuje hlavně vůči našim starším, kde my máme tendence nacházet u nich chyby, abychom snížili jejich důležitost. Yeah, so this fault finding, it always has its roots in envy because we try to reduce other people's importance. Doesn't matter whether they're senior, equal or junior. Takže tady to nacházení chyb, tak to vždycky nám slouží pro to, abychom vlastně snížili tu důležitost té osoby, nezáleží, jestli je starší, mladší nebo yes. And we're trying to establish our superiority. A my se snažíme ustanovit naši nadřazenost. Yes. And very often we project actually our faults and bad habits onto others.
Často my vlastně takhle projektujeme ty naše vlastní chyby a špatné zvyky na ty ostatní. Yeah, those problems we have ourselves, we see them more in the others. Ty chyby, které my máme, tak my je vidíme více na těch ostatních. And often we project them even, that actually we think they have that same problem, but maybe they don't actually. A často my projektujeme ty chyby na ně, že si myslíme, že oni je mají, ale ve skutečnosti je nutně mít nemusí. And as we mentioned yesterday, even if a person has the fault, doesn't matter whether it's true or not. Just talking about faults of a devotee means to blaspheme devotees. Takže tak, jak jsme si říkali, že i když ta osoba má nějakou chybu, tak nezáleží na tom, jestli je to pravda nebo není, ale ve skutečnosti jenom mluvení o tomhle, tak je pomlouvání oddaných. Even if it is true that they have that fault. Dokonce i když je to pravda, že opravdu tu chybu mají. Just the fact that it's true doesn't give us the right to talk about it. Jenom ten fakt, že je to pravda, tak nám nedává právo, abychom o tom mluvili. Unless we are a guru or a mentor or somebody who has to address that topic to the person to help him rectify it. Pokud tedy nejsme guru nebo nějaký lídr, který má možnosti říct to tomu oddanému a vlastně ho takhle jako poučit, aby ho mohl pozvednout. Yes. Next one is speaking falsehoods. Další je mluvení falsehoods. It's fake news. Aha, takže mluvení nějakých nepravdivých zpráv. Yes, creating rumors. Takže vytváření nějakých rozruch? Falešných zpráv. Yeah, just making up something and saying that which is not even a fact. No, něco jako si vytvoříme a řekneme to a vůbec v skutečnosti to vůbec není pravda. So again, there's envy behind it. Takže zase je zatím závist. Because we somehow want to damage that other person and put him down, create some problems for him. Zase chceme zničit nějakou osobu, ponížit ho, udělat nějaký problémy. And fake news, I mean, outside in the material world, it seems like some people's main occupation just to create fake news. Takže tady ty falešné zprávy, yes. tak jako mimo v tom vnějším světě, tak to vypadá, jak kdyby někteří lidé to měli jako své hlavní povolání. Or to set all these fake videos into the internet, which are from 20 years ago, a different situation, and say, oh, this happened, that happened. There's all this stuff going on. Všechny tyhle falešné videa do světa, které jsou staré přes 20 let a je to úplně jiný situaci a říct, tohle se stalo, tamhle to se stalo, tak to vypadá, že je to úplně plno. It's some perverted pleasure out of creating misunderstandings and conflicts for others. There's some perverted pleasure behind this. Je to takové jako zvrácené potěšení dělat někomu takovýhle jako udrpení, dělat z něho. So and in subtle ways this mentality can also enter our communities. Jako nějakým jemným způsobem tato mentalita taky může se projevit v těch našich komunitách. That we imagine all kinds of things about another person and we add a few things and we bring that into circulation, Že my si jako představujeme něco o někom a nějakých takových pár věcí jako vypustíme mezi oddaný. So very destructive. Tak to je velmi destruktivní. Next one is to blaspheme devotees. Další je pomlouvat oddané. So as we said already, talking about faults, even if they're true, that's one way of blaspheming. Takže jsme si už řekli, že mluvit o těch chybách, i když jsou pravda, tak to je jeden způsob pomoci. And that's the first and major mad elephant offense to chanting the holy name, to blaspheme devotees who have dedicated their lives to propagating the holy name of Lord. Je to hlavní vlastně přestupek proti zpívání svatému jménu, který se podobá šílenému slonu a tady téhle pomluvy oddaných.
This is one main reason why we don't make as quickly advancement as we could. Je to hlavní důvod, proč my neděláme ten pokrok tak rychle, jako bychom mohli. Yes, because we talk bad about devotees, criticize and blaspheme. Protože mluvíme špatně o daných, kritizujeme a pomlouváme. And the very last one is simply worldly talk. Poslední je takový jako světský řeči. Which Bhaktivinoda Thakur explains as, just talking about different subject matters or faculties of knowledge. Což Bhaktivinoda Thakur popisuje, jako, že je to takový mluvení o různých tématech a nějakých jako odvětvých poznání. Which are not connected with devotional life. Které nejsou spojené s oddanou službou, s oddaným životem. So of course as a teacher you may have to talk a little bit about mundane subjects. Samozřejmě jako učitel tak někdy musíte mluvit trošku o takových těchto světských tématech. And I mean some topics like archaeology, biology, astrology, they can be connected with preaching, with Krishna consciousness. Ale některé témata, jako je archeologie, biologie, to bylo ještě astrologie, to může být spojený s Krishna vědomím. But let's say unless we are a teacher, if we get too absorbed in, the higher mathematics and just as some sport showing what we all know, it's Prajalpa actually. Pokud nejsme učitel a jsme příliš jako pohrouženi do tady těchto věcí, abychom se ukázali, co všechno víme, tak je to ve skutečnosti Prajalpa. Yes. So to conclude, let me just mention one important rule of Vaishnava etiquette. Tak abychom to takhle shrnuli, tak nechme teď mě říct takový hlavní pravidlo vašnavské etikety, which is often not understood and followed. Který často není pochopen a následován. That whenever there is some disagreement on higher levels, že kdykoliv je nějaká neshoda na vyšších úrovních, let's say in a community between the leading devotees, například v komunitě mezi oddanýma lídry, or within ISKCON amongst the GBCs, nebo v ISKCONu mezi GBC, we should not take sides. My bychom neměli se postavit na žádnou stranu. And we should not pass judgments. A neměli bychom dávat žádný soudy. Because we don't have the full picture of what is actually happening up there. Protože nemáme celý obrázek toho, co se ve skutečnosti děje. Yes, we don't know why maybe some GBCs make some resolutions or decisions, because we don't have all the information and all the angles of vision. We don't know. Někdy GBC třeba dají nějakou rezoluci a my nevíme proč, protože nemáme celý ten obraz toho, co se dělo. So again, it's outside of our circle of influence. Takže znova je to mimo náš okruh toho vlivu. It's not our service to get involved. Není to naše služba, abychom se do toho míchali. So, but I come across this all the time, that people don't understand this rule of etiquette. Ale já se s tím setkávám neustále, že lidé nechápou tady tohle pravidlo etikety. And they take sides. A oni se postaví na nějakou and they stranu. pass judgments. A dávají soudy. Oh, he said this. Oh, did you hear? They said this and this. Tenhle ten řekl tohle, slyšel jsi to, tenhle řekl. And what do you think? On which side are you? Co si myslíš, na jaký jsi straně? Yes. No need to talk about it. Není potřeba o tom mluvit. It's not our position to judge. Není to naše pozice to nějak soudit. Like all these hot issues of female Diksha Guru, it's not our thing. Thank God it's not our responsibility to make some resolutions there. Tak třeba to téma jako ženy Diksha Gurus, tak to není vůbec naštěstí díky Bohu naše jako zodpovědnost dávat nějaké rezoluce. So, let them work it out. Tak nechme je, aby to vyřešili. Yes, no need for us to talk and what do you think of this and that? Není
není to pro nás důležité takhle, jako o tom mluvit, co si myslíš. Yes. Otherwise, guaranteed we will commit offenses. Jinak je garantováno, že zaručený, že určitě uděláme nějaký Yes, přestupek. because we can easily misjudge the situation. Protože my můžeme jednoduše se splést v tom našem soudu. Because we don't have the full picture. Protože nemáme celý obrázek. Yes. Okay, so are there any questions or further discussions on any of these points? You forgot. Já mě třeba bych k tomu tématu to čtení třeba těch povídek nebo románů a tak. Takže někdy jako se člověk potřebuje nějak zrelaxovat, jako úplně přepnout nebo vypnout, tak jak tohle třeba jako vyřešit, no. So regarding reading of novels, so he suggests that sometimes one just needs to turn off. So what to do? Well, there is Krishna conscious ways of turning off. Můžeš i takhle jako přepnout Krišnavědomým způsobem. Yes, like I mean all these books about Prabhupada's pastimes. Všechny tyhle ty knihy o Prabhupádově zábavách. They're pretty easy reading To se velmi lehce čte. after an exhausting day. Po náročném dni. Just to read something about Prabhupada. Můžeš číst něco o Prabhupádovi. I mean, it's just as easy to switch off as reading some stupid novel there, you know? Je to úplně stejně jednoduchý, jako vypnout při tom čtení, Yes. stejně jako když se Yes. čte nějaká hloupá povídka. We should try and really turn to Krishna conscious sources of relaxing. My bychom opravdu se měli snažit a jako obrátit se na ty Krišnavědomé zdroje relaxace. Also, especially for people who are under pressure in management. Hlavně pro lidi, kteří jsou pod tlakem, jsou managementu. A good way to switch off is actually to play some instrument. Dobrý způsob, jak vypnout, je hrát na nějaký nástroj. Yes. Devotees in Bangladesh told me this. Odaní v Bangladeši mi to řekl. I know one leader there, he is a regional secretary, and he's an excellent Madanga player and singer. Já znám jednoho lídra, on je ten regionální sekretář a on je excelentní mridanga hráč. Yes, and he personally teaches, he takes the time to teach the devotees, especially those who have some responsibility to play mridanga, because he says it's really cooling and relaxing for the mind just to sit and practice playing mridanga. A on osobně učí takhle odaný, hlavně ty, kteří tam taky mají takové manažerské pozice, aby prostě takhle vypli. Říkal, že je to speciálně jako uvolňující, když si jenom sednou a hrajou na mridangu. Yes. What else? Yes. Já mám otázku. Když učíme děti doma, tak někdy jako fakt cítím potřebu mluvit o těch dětech a oni jsou taky oddaní. Jako, a jestli se to považuje taky jako pomlouvání oddaní, protože oni jsou oddaní. A zároveň já to potřebuji probrat s někým, kdo mi poblíž. Protože on mi třeba dá i názor a tak jestli, i třeba obzvláště, když někdo jako zlobí nebo tak jestli to patří do té kategorie a mám si na to dávat pozor. So, as a teacher, she sometimes tend to discuss about the kids, especially if they are like misbehaving or some problem is there. So, and they are also Vaishnavas, so is it also in this category of blaspheming devotees or? Well, I think we have to be careful with whom we discuss. Musíme být samozřejmě opatrní, s kým to diskutujeme. You know, if we just discuss with anybody, then easily it falls into the category also of gossiping and talking about others. Yeah. Takže pokud to diskutujeme s kýmkoliv, tak to může jednoduše spadnout do té kategorie pomlouvání. Yeah, because then that person told somebody else, and then the child
will somehow get some subtle negative effect of this. Že ta osoba to potom řekne někomu jinému a to dítě potom dostane z toho ten negativní efekt. Or it creates negativity towards the parents of that child. Nebo to může vytvářet negativitu vůči dětem toho dítěte. I've seen this in some communities, in some rural communities, where there's all these, politics there over the children, that these children, the parents don't want their child to play with that child, and then it goes against the parents of that child, and there's all these frictions there amongst the parents with their children, Do you have this here? Hopefully not. Hopefully not. No, in some communities this is pretty bad. And then this child will not be invited for the birthday party and, all this. And it's mainly the parents who create all these intrigues there over the children. Or my child should not play with this child. And, Takže v některých komunitách já to můžu vidět, že takhle jsou to hlavně rodiče, kteří dělají takovéhle intriky, že vlastně tohle dítě si se mnou nechce hrát s mým dítětem a on třeba není pozvaný na narozeniny a jsou tam prostě problémy a konflikty kvůli tomu, že ti rodiče to takhle řeší. Even in regards to problems with the children, there should also be confidentiality. Samozřejmě, když mluvíme o dětech, tak musí tam být ta důvěrnost. No need for the whole community to know and. Neměla by to celá komunita takhle vědět. Unless it's something really serious that, everybody has to know, Samozřejmě, pokud to není něco opravdu vážného, že všichni to potřebují vědět. Yes. But so when we talk about a person's or a child's problems, it has to be with an, qualified person who really can give some advice or guidance or who is experienced, Takže pokud mluvíme o problémech nějakého dítěte, musí to být mezi kvalifikovanými lidmi, kteří opravdu můžou dát dobré rady. Yes, otherwise easily you have all this talking about the kids there, Jednoduše, jinak to můžete jednoduše dostat jenom takový řeči, mluvení o tom dítěti. Did you want to ask? Yes. I wanted to ask, some of the characters or gossip or fault finding, I don't find very clear to understand the border, whether it is positive or negative. Because if you say about somebody that he is very beautiful, he can be really beautiful, or you can be envious of him. That's why you are saying it. Or talkative. She is very talkative, right? So that means, it's good. You like that she talks a lot, or it's annoying for you. So I really find it difficult to understand the borderline. Takže těžký vlastně najít tu hranici mezi tím, kdy jak chápeme ty věci. Když někdo říká, že je někdo třeba jako upovídaný, tak může tím myslet, že je to pěkný, že je jako upovídaný, nebo že naopak ho to jako rozčiluje, tak jak najít tu hranici? Well, I mean, if we just stick to glorifying the devotees, then it becomes pretty clear, if it's negative or positive. Pokud se jako uchylíme jenom jako k obdivování odaným, tak potom je to jasné, jestli je to negativní nebo pozitivní. Yes. It depends on our intention, our consciousness. So if we want to appreciate and glorify a devotee, then we can't go wrong. Takže záleží to na tom našem záměru a našem vědomí, takže pokud chceme opravdu obdivovat toho odaného, tak se nám nemůže stát chyba. But when we call somebody talkative, this in general has a negative connotation. Řekneme, že je upovídaný, tak obecně to jako má takovou negativní konotaci. Yes. So, and we have to reflect and look in our heart, why do we make this comment that, she is talkative? Takže se musíme zastavit a podívat se do svého srdce, proč jsme udělali ten koment, že ona je upovídaná. Yes, so
I don't think you're trying to glorify that person with such a comment. Myslím si, že asi se nesnažíme objevovat tu osobu tady tím komentem. Otherwise, we have chosen the wrong wording. You know, to say a person is talkative is not a glorification. Maybe we can say, oh, the person is well conversed, you know, knows how to converse very nicely. So that's a glorification, that she's an eloquent speaker. You know, but being talkative is not a glorification. Jedně, když bychom řekli, třeba tahle osoba umí moc hezky mluvit a komunikovat, tak to je objevování, ale když řekneme, že je někdo opovídaný, tak to není objevování. She can express herself well. Ona se dokáže dobře vyjádřit. So these are ways of glorifying, but to say somebody is talkative, that's not a glorification. To objevování, ale říct opovídaný, tak to není. So maybe we may, you know, try to be tricky there and may like to try and make it sound nice, but actually we don't mean it very nicely. You know? Můžeme se takhle snažit udělat takový trik, jako aby to jakože znělo hezky, ale ve skutečnosti to není dobrý. Some sarcasm or sarcasm. You know? Yes. So we have to reflect. Takže musíme reflektovat. We have to introspect and reflect. Why am I saying this? What's my motive here? Se podívat sami do sebe, proč to říkám, jaký je můj motiv. Am I just trying to put the person down, or am I truly trying to say something nice here? Snažím se tu osobu ponížit, nebo se snažím říct něco hezkého? Yes. Yes. This question, some devotees, they are interested a lot in conspiracy theories, and they actually have good arguments. They say that maybe it helps them like understand the falsehood of this world and gives them detachment from this world. But also another argument is that this verse from Sri Ishopanishad, that you should first, that it's here, only one who can learn the process of nescience and that of transcendental knowledge side by side can transcend the influence of repeated birth and death and enjoy the full blessings of immortality. So how do we understand this in relation to this verse from Sri Ishopanishad? Doesn't it say like we should understand side by side the process of nescience and transcendental knowledge? Okay, translate. Takže je vlastně tady ten verš ve Sri Ishopanishadě, který říkají vlastně ti, kteří zastavují různý konspirační teorie, že jenom ti, kteří dokáží pochopit vlastně i pouze ten, kdo se dokáže současně seznamovat jak s procesem nevědomosti, tak s procesem transcendentálního poznání, tak ten může překonat účinek opakujících se rození a umírání a plně užívat požehnání nesmrtelnosti. Takže se potřebují prostě s tím procesem nevědomosti seznamovat, aby dosáhli dokonalosti. Well, I don't think we need conspiracy theories to understand, the darkness and misery of this material world and the godliness. We don't. Conspiracy theories don't help to understand this. Myslím si, že nepotřebujeme znát konspirační teorie, abychom pochopili tu temnotu tady tohohle hmotného světa a naopak jako slávu duchovního světa. Ty konspirační teorie nám tohle nepomůžou. What helps is to read the Bhagavatam. Co pomůže je číst Bhagavatam. If you read the Bhagavatam, then you understand what is what. What is illusion and what is reality. Když čteme Bhagavatam, tak potom pochopíme, co je iluze a co je realita. Yes. And I mean, just looking outside what's happening in the world, I think that it speaks for itself. It's getting more and more crazy and mad. Jenom to, že se podíváme prostě, co se děje ve světě, tak to mluví samo za sebe. Stává se to úplně čím dál tím víc šílený a bláznivý. Just one trip to the Prague city
train station, look around and you see, you know, usually the train station is always crazy energy. There are all kinds of funny people and drug addicts and, you know. Začínám navštívit jenom pražské hlavní nádraží, většinou tam prostě vidíme všechny ty bezdomovce a závislé na drogách. Ladies, don't forget the ladies program tomorrow. Okay, 4 o'clock. 4 o'clock here. Okay. Yeah, so I can't see how conspiracy theories help with this. Tak nemůžu jakoby nějak rozpoznat, jak by mohly konspirační teorie pomoct. Yes. And I mean, I for myself kind of made that observation that these people who are really into the conspiracy theories, there's usually quite a strong false ego behind it. A to je moje, jako to, že sleduji, že ti, kteří jsou opravdu v těch konspiračních teoriích hodně zabředlí, tak je tam hodně falešného ega. That often they think they know everything better than everybody else. On často si myslí, že oni vědí úplně nejlíp všechno, mnohem víc než všichni ostatní. I mean, I keep a good distance from people like that. You know? Před takovými lidma se držím hodně I just don't want to waste my time and energy with these kind of discussions. You know? Já vůbec nechci plýtvat mojí energii a časem tady na diskuzemi. It's contaminating. Je to velmi kontaminující. And also, let's be clear, behind everything is Krishna, you know, and not some guys who propagate this and that and this and that. No, Krishna is on the top there, you know. Takže musíme si uvědomit, že za vším je Krišna a ne nějaký jako chlapík, který tam jakoby tahá na nějaký nitky nebo propaguje něco. And Kali Yuga is all described in the Bhagavatam and it's simply manifesting more and more. Takže Kali Yuga, ona je popsaná v Bhagavatamu a manifestuje se více a více. So no need for conspiracy. Není potřeba žádný konspirační teorie. Okay, it's getting late. Many have left already. So that was the last general program, and tomorrow we have the ladies sangha here at 4. Takže to byl poslední veřejný program a zítra máme matéčí sangu tady ve 4. So just in case I don't see you again, thank you for allowing me to visit. Kdybych vás už neviděla, tak děkuji, že jste mi dovolili přijít. I enjoyed being in your company over the festival days. Já jsem si užila mít vaši společnost během festivalu. And I'm looking forward to come again. A těším se na to, že přijdu znovu. So Prabhupada ki, Samaved Bhaktan ki, go permanently.